Josefína. Já bych tady velice rád reagoval na záležitost, že na podzim jako jedna, nebudeme jmenovat jméno, jedna poslankyně za KSČM dala takový jako návrh zákona na základě jako třeba vyvolených nebo Big Brotherů, jo, jako aby se zpřísnili zásadně pravidla jako právě vulgarních jako výrazů z prostých slov v televizi, jo. Jo, jako že se mluví prostě, takže se to prostě tipne, šmitec, hotovo a to, takhle. Za normalizace prostě tady byla poměrně silná cenzura. A teďka ti komanči, jo, prostě oklepali se a to je takový první drápeček, jo. Jako začne to zákon o prostých slovech, jo, potom a takhle budou stupňovat a jsme tam nesmí byli. A já právě jsem se rozhodl, že bych tady udělal takový experiment, takovou zkoušku, že já jsem napsal otevřený dopis poslaneckému klubu KSČM, který bych tady velice rád přečetl. A jsem velice zvědav, přátelé, jestli se ten dopis nebo tato část toho skeče dostane uším a očím televizních diváků, nebo to třeba někdo nakonec jako dá bez zvuku, jo? A nebo v nejhorším případě se z toho stane tradičně oblíbená trezorová záležitost. Tak pojďme to vyzkoušet, jo? Takže otevřený dopis poslaneckému klubu KSČM. Vážení a milí soudruzi, piča, kurva, čurák, mrtka, čurák, piča jebat cecky hajzel, vole, piča, mrtka, vole, kozy posraný, kozy pochcaný, vole, rozmrdaná kunda, rozmrdaná piča, vyjebanej čurák, vyjebaná prdel, posraný prkno od hajzlu, posranej splachovač od hajzlu, zamrdaná klika od koupelky, jo, kunda piča, mrdat piča, kunda, vyjebanej čurák. Závěry mého dopisu, milí soudruzi, bych ještě rád doplnil, chleba namazanej hovnem, chleba namazanej siflem, zasyplený cecky piča, kunda, mrdat, závěrem 3krát piča, s pozdravem míru zdal, soudruh Ladislav Sedláček z Brna. Dárek Brno, ahoj.